Tak ahoj, vítejte u dnešního videa. Mám tady něco málo z nákupu. Je toho zatím jenom první část, protože na druhou část z nejlevnějších knížek ještě čekám. Takže bychom si prošli aspoň to, co už tady doma mám. A já bych začala omalovánkou Magical Fantasy Fairy Homes. Chtěla bych hrozně poděkovat Soni za doporučení tady té omalovánky, za to, že mi poslala náhled a za to, že na mě takhle myslela. Soni, děkuju hrozně moc. Omalovánka je naprosto úžasná. Ty obrázky jsou tady superový. Já si vás ještě tady maličko tak nějak jakože spravím, protože mám pocit, že vás mám nějak špatně. Takže mi dejte ještě chvilku. Nevím proč, ale trošku se mě to tady celý jakože pohlo. Takže tak. Tak může mít na to. Můžem nebo nemůžem? Ale jo, snad už jo. Papír klasika, amazoňák. Ty domečky jsou tam úplně superový. Takový roztomilý, vílý. Grayscalovaný je to. Někde je ten grayscale takovej světlejší, jinde je trošku tmavší. Ale co jsem tak postřehla, určitě je to omalovánka, kterou tvořil nějaký ten počítačový program, že to asi nebude přímo od nějakého autora, protože ty obrázky jsou tady hodně si podobný a někde se liší jenom třeba úplně v drobných detailech. Tam jsem zaznamenala takovou trošičku, bych řekla, hloupost v tom obrázku. Jakože jsem i sama přemýšlela nad tím, co to tam zrovna jako je. Ale úplně mě to tady u té omalovánky nevadí. Jo, je to rozkošný. A já tady ty různý domečky a tady ty věci, to já prostě mám moc ráda. Pořizovala jsem na farebním kamínku. Tam teda akorát nemají to listování právě. Ani jsem je nenašla takhle nikde jinde po internetu, takže právě jsem byla pak moc ráda, že mi i Soňa poslala. Jo, tady třeba taková drobnost, já vám to zkusím trošičku, vidíte? Přemýšlela jsem nad tím, co to vlastně je, jak je to malé, že je to vlastně taková jako trošku hloupost, no, takže tak nějak podle toho jsem dopídila, že asi teda jako to nebude úplně tvořený autorem. I když teda, co já vím, jako jo, já to moc nějak nesleduju. Ale tak mě to tak připadá. Tak by mě schválně potom třeba zajímal jakoby názor od vás, co si myslíte. Jo, všímáte si, že prostě ty obrázky jsou si hodně podobný.
No. Takže tak. Mě neberu teda úplně stránku po stránce, jo, protože ono tady ke konci už potom, jak se to špatně otvírá. Toto je vlastně ten obrázek z té přední úvodní strany. Jo. Vzadu to nemá nic, vlastně jen takhle na ukázku domeček, který vlastně taky vevnitř najdete. Jo. Takže to bylo Magical Fantasy Fiery Homes. Já si myslím, že ani jsem se nedívala, ale tam to určitě ani nemá žádnýho. Tady je jenom pro Amazon. A vlastně tam ani není. Jo, není žádný autor uvedený, takže... Druhá moje omalovánka z faremního kamínku je 101 Animals Coloring Book. Je to omalovánka od Emily Smith. Já jsem ji vlastně taky jsem neměla možnost vidět na to listování, protože oni tam ani neměli ten náhled na to. Měli vlastně jen ukázku takhle na tu zadní stranu. A když to tak nějak jakoby zhodnotím. Vzala jsem si ji vlastně i proto, že jsem v minulým, to se zkusím trošku ten stojan, ale nějak mi to tady jakože nejde dneska. No nevadí. Vy víte, že jsem si od ní brala už... tu omalovánku s těma kytkama, jak bylo to 101 Floral, tuším, tak nějak. A prostě když jsem viděla, že má i ty zvířata, tak jsem si prostě taky vzala. No a my se pustíme na listování. Teď jsem se tady trošku zamyslela nad tím, jak mě zlobí ten stojan a... Jak já jsem si to tady dneska hloupě nastavila. No. No nevadí, snad to přežijeme. Tak nějak, já nevím, co jsem s tím udělal. Že mě to tak nějak tady prostě nepasuje. No, nevadí, jdem na to. Takže. Já nevím, jestli úplně vám prolistu, jakože celou tu omalovánku. Protože přece jenom 101 jich tam je. Zase papír, ten stejný jako v té předešlé, no takovej kancelářák, klasika, obrázky tak jako jemně předstínovaný. Černá, začerněná ta boční strana. Ale ty kresby jsou tam naprosto úžasný. Ke každému zvířeti je tam napsáno vlastně, co to je. Ty zvířátka jsou tady různý. Vlastně od každého něco. Kapibara. Bordel koloje. Kůň krásný. Nádherný. Moc pěkný. Panda. No, krokodýl. Krásná. Já nevím, jestli chcete, abych listovala úplně celou, protože přece jenom jako
To bude tak asi jako na díl. Tak to možná zase vezmu tak trošku na přeskáčku. Ano, jestli mě to tak jako hůř otáčí, jak tam má jen takový ten klasický papír. Tak stránka po stránce je taková trošku horší. Ty obrázky jsou tady jenom jednou. Jo, takže se nemusíte bát, že by byly dvakrát. Určitě vy, co máte možnost jako na Amazonu, tak na Amazonu ty omalovánky dají za míň peněz. Já jsem teda brala na tom farebním kamínku, mě tentokrát to zase tak jakoby extrémně nevadilo, protože jsem tam vlastně brala tady tu a ty Magical Fantasy. To jsem to vzala tak nějak při jednom, protože zase jsem nechtěla brát jen jednu. Chvilku jsem na ně teda čekala, asi víc než týden, ale to bylo vlastně jen tím, že byly ty Velikonoce, no. Krásný. Já úplně jako nejsem teď přesvědčená o tom, že jako se do nich někdy pustím, jo, ale prostě ty obrázky jsou tak nádherné. A zase jsou jednostranný, takže určitě se dá použít i cokoliv z té technik. Když to tak nějak podložíte, tak prostě určitě to půjde. Že spousta z vás zkouší i do těch omalovánek s tím obyčejnějším papírem jiný techniky než jenom pastelky. Sorry, kata. Vtipnej. No. Krásný. Takže pro ty z vás, kdo milujete tady ty zvířecí omalovánky, tak si myslím, že úplně paráda. No, krásný folku. Želva. Páv. Nějaká medúza. Tak a teď teda jako nevím, protože toto je podle mě fenek. A nebo takovej ten... No já nevím, co je džakal. Já jako nevím. Nevím. Nevadí. Krásný. Prostě krásný čipmánek. No. Takže jo. Těm z vám, co máte rádi tady ty zvířecí omalovánky, tak určitě doporučuji.
od každého něco je tady. Nepostřehla jsem tady teda žádný ryby, což ale je možný, že jsem to nějak přeskočila, protože neberu to fakt jako stránku po stránce. Ale pokud tam nejsou ryby, tak je to jedině plus pro mě, protože já ryby moc nemusím jako v tom jakože a teď jsem to zakřikla, no dobře. V tom vymalovávání. No. No. Takže to je nějaký ještěr. Ale toto už mě jako varanus, varan komocký, jo. Hm. No krásný lopat. Úžasný. Úžasný. Takže super. To byla 101 Animals. Kdybyste někdo chtěl úplně jako třeba podrobnější, jakože podrobnější video přímo na to, jakoby, jakože bychom ho úplně jako detailně prolistovali, tak klidně napište a udělala bych na to samostatně to video. Jako další, která přibyla do mé sbírky, tak nejnovější omlouvanka. Od Lenky Filenko. Hello Spring. Tu už jste měli možnost vidět spousta, byla už spousta listování vlastně na tady tuhle omalovánku. Opět musím říct, že nádherný omalovánky, krásný, předstínovaný obrázky. Jarní, veselý. Spousta mláďátek tady všude. Úžasný papír, tak jak jsme od ní zvyklí, kroužková vazba. Samozřejmě s podpisem, tam zase na začátku, že jo. Koťátko, jak visí na šňůře. Krása, krásný. Hrozně jsem se na ňu těšila taky. Protože to moje vlastně čtvrtá omalovánka, co od ní mám. Ještě přemýšlím, zvažu některý další, ale zatím úplně k tomu nemám takový ten poput, jakože jo, potřebuješ je hned, tak jak to bylo tady u těch, jo. Toto prostě, když jsem viděla, tak jsem si říkala, že jo, že prostě nesmí chybět. Krásný. Salátka. Nebo salátka, no malý prasátka, divočátka. Krásný. No, medvíděta. Já jsem z nich úplně odvařená tady z těch. Nádhera. To je tak překrásný ty její kresby. Já fakt jako, no malý volčátko. Já fakt ty její kresby, to je, já ji mám tak strašně ráda. Ale jako zase takhle. Tady s těma vílama to bylo taky jasný, ty jsem taky strašně chtěla. Magical Season, tam vlastně je to takový různý. Jakože namíchaný a střídají se tam, však vy víte, jsou tam nějaký portréty sem tam, jsou tam i zvířátka a všechno možný, takže to je taky takový namíchaný. Astrolandia byla moje první, no a poslední je tahleta. Hodně jsem zvažovala ty tanečnice, ale ještě pořád mě na nich tak jako trošičku něco jako drží zpátky. No a potom vlastně jsem ještě váhala mezi tuhle s těma dvěma. A tam to bylo vlastně podobné, jak u těch tanečnic, no. Taky. Jo, tady zase jsem trošičku furt na vážkách, no a tady
Mě asi možná vadí, že je to všude ta kombinace toho, jakože nějaká ta dáma a teď k tomu to zvíře. Jako ne, že by to nebylo krásný. Samozřejmě to úžasný, nádherný, ale jako asi ne úplně pro mě, no. Takže já vím, že vy mě rozumíte. Takže to bylo Hello Spring. A teď jako poslední omalovánka, která prozatím přibyla, je od Kamelie Angelkové. 50 Halloween Fairy House. Trošku se napiju. Dneska už nemáme takový krásný počasí, jako bylo včera, a máme tady jako zataženo, chvilkama prší a tak. Jsou takový únavný a trošku to na mě působí. Takže na radosti jsem pořídila zase papír klasika, jak jsme u ní zvyklí, ale jsou to takový různý halloweensky provedený domečky. Takže se mě strašně líbila. A říkala jsem si, že si ho teda taky pořídím. Jediné, co mě tak trošku vadí, tak je to, že nemá to začerněné pozadí. Já si myslím, že kdyby to vlastně každý ten obrázek měl to pozadí udělaný jako do té černé, tak by ten celkový obrázek, jako tím, že je halloweenský, tak by to vyniklo úplně, úplně jinak. Tak jak třeba mám vlastně ty předchozí halloweenský od ní, tak ty mají to černý pozadí a tam to prostě vypadá úplně suprově. A fakt si to dovedu představit i tady. Že by to taky mělo to černý pozadí a bylo by to prostě naprosto suprový. A nemusela bych, hlavně bych nemusela řešit pozadí. Což tady v té omalovánce, jako já vím, že třeba místama ho tam není moc, ale jako vůbec by mě to nevadilo. No, ty obrázky jsou vtipný, prostě. Vtipně podaný, vtipně pojatý. Musím teda říct, že už zase přemýšlím a prohlížím zase nějaký ty další její omalovánky. Pro ty z vás, co by nevěděli, tak ona má i svůj vlastní kanál na YouTubeku, Kamelia Angelková. A tam by měla mít, jestli se nepletu, všechno listování, teda všechny listování ke každé té omalovánce. Myslím si, že je to takový jako fajn vědět tohleto, protože třeba když někde vybírám ty její omalovánky, tak buď tam chybí to listování, anebo nefunguje ten odkaz. Jo, že třeba to napíše, že prostě video nelze přehrát, nebo prostě tak něco, nebo že je nedostupný. Takže abyste nemuseli třeba složitě dohledávat na tom internetu, tak na YouTube Kamelia Angelko přímo vlastně máte možnost. A myslím si, že fakt by tam měly být všechny, protože jich tam má velkou spoustu těch videí. Vtipný. No. Jo, no, taková sranda. A tak proč ne, jako. To je takový trošku něco jiného, že jo? A ty obrázky jsou jakože velký, takže se to dá i třeba. Jinou tou technikou, jako markerem třeba, nebo já nevím, někdo, kdo dělá třeba s vodou, jo, stačí podložit a
A je to. Ježiš, to jsou oči. To z... No. Až teď jsem si všimla vlastně, že jsou tam takový ty žilky v tom a došlo mě to. No krásný, zubatý měsíc. Jezus. No pěkný. Jo, no. A ještě určitě, co jsem chtěla, tak takový ty klasický domečky její. A no zvažuju i zase, jak už jsem říkala, mám tam zase něco vyhlídlýho. Oni tady ty nejsou tak strašně drahý, to jako stojí okolo 200 nebo některý kolem, některý pod 200, některý jsou pár korun přes 200, jo, takže to jako není úplně tak nejhorší. No. Takže to je vlastně tady ještě takovej ten její seznam toho, co ona má. Já bych určitě chtěla i tuhle ty dvoje, jo, ty domečkový. A pak jsem měla vyhlídlý, tuším ještě něco tady z těchto. Ale teď přesně už nevím, který to byly. Nevadí. Nevadí. Postupně se všechno dozvíte zase. Tak jo, takže to byly Halloween Fairy Houses. A já tady mám pak ještě z radosti. Jsem si pořizovala tady ty akvarelové barvičky. Já přesně nevím, jestli řeknu správně tu značku. Je tady psáno Nassau. Aquarel Funset. Nic víc vám k tomu asi jakoby zatím neřeknu. Jenom jestli se nepletu, tak... Tohle to nebyla jediná ta sada, kterou tam by už měli mít. Je to vlastně sadička, která takhle tam má ještě vodou plnitelný štětec. A tady vlastně takhle houbička na osušování a ty barvičky se takhle jakoby rozloží. A tady pak ještě jakože asi paletka, nebo nevím. Vůbec jsem je zatím ještě neskoušela. Ani nevím, kdy je vyzkouším, ale chtěla jsem vám jen tak jako na ukázku. Protože už jsem vám několikrát zmiňovala, že bych jako chtěla zkusit sem tam nějaký to pozadí těma jakoby podbarvit si akvarelem a na to jsem potřebovala něco, čím bych to mohla zrealizovat, že jo. Takže jsem si vzala tady tu sadu, ona stála asi kolem 200, jestli se nepletu, tak nějak necelý 200 tuším, myslím si. Takže to bylo tohleto a jak jsem vám tuším zmiňovala v předchozím videu, tak tam jsem malovala vlastně 36 kusovou Faber-Castell Black Edition sadou. A já jsem si objednala ještě tu 50. Je to hlavně proto, že já jsem si tady ten druh pastelek docela oblíbila. A ta menší sada mě prostě nestačí. Takže jsem si objednala tuhle tu 50 kusovou. Vy, co je znáte nebo už máte, tak víte, že vlastně ty pastelky jsou tam takto na platíčku. Takhle se jakoby postaví do stojánku. A pak už si jenom můžete vybírat odstín, který se vám
tak nějak hodí. No, takže jsou tady. Teď ještě, abych nekecela, tak na té radosti stáli. Něco málo přes 500. Jo. Což si myslím, jako já osobně, že asi není zase tak strašně moc. Viděla jsem, že je někde mají i jakože za víc. No. A tohleto musím říct, že bylo docela přijatelný. A ještě takhle, když to srovnám jakoby s tou 36 kusovou sadou, mě je kupoval manžel vlastně, tak když potom teda slyšel, že ta cena u té sady vlastně na tady u té větší byla téměř totožná té ceně za tu 36 kusovou, tak byl úplně v šoku, ale já teda musím říct, že on prostě tu 36 kusovou sadu kupoval v běžným obchůdku papírenským, co máme my tady, jakoby u nás. Takže jako tam není pochyb o tom, že prostě ty ceny za ty menší sady nebo za ty pastelky celkově jsou dalece vyšší, než když se takhle vybírají na tom internetu a vy, co takhle nakupujete, tak taky víte, že prostě je potřeba dívat se a vybírat tam, kde je mají jakoby dostupný a za tu cenu jakoby lepší, přijatelnější pro nás, jo. Takže to byl jenom jen takový jako poznatek z mé strany. Takže to byly další pastelky, které přibyly do mé sbírky. Faber-Castell Black Edition v 50 kusové sadě. No a pro dnešní nákupový video to asi bude všechno. A já se s váma teda rozloučím a budu se těšit zase příště. Kdyby cokoliv, napište mi do komentáře a všechno zase nějak dořešíme, doladíme. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.